Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za Trpajzlíky. Konec kola. Už se to stává takovou tradicí, že odklikáváme kola. Šup. Au. Aha, Grimgor opět útočí. Opět počítač prostě ve Warhammeru. Opravdu se mi ještě snad asi nestalo. Ještě se mi snad, mám takový pocit, nestalo, že bychom ve Warhammeru 2 obléhali a obránce na nás nezautočil. Myslím, že zatím je to 100% úspěch. Wow. Jak to vypadá? Budeme to bojovat. Já jsem se chtěl dneska trošku pohnout teda s tím. Ale asi si zabojujeme. Bude sranda, co máme? Kanon, katapult, nějaký kušníky 4, spousta válečníků. On má jezdce, dost střelce, 4 střelce, troly, 2 borce, ne, orčí jezdce jenom, dobře. Ale borce má 4. Je v pohodě. A ještě ke všemu útočí. Grimgore, Grimgore. No krásné to pláně, které si myslím, že nám docela dobře vyhovují. Nebo takhle, mě vyhovují. Mě vyhovují ty plány, protože jsou. Oh, tady přijde posily. Jo, my vlastně utočíme na tu Grimgorovu malou mrskou posádku. A to jsme udělali dobře. Ach jo, jsem zapomněl, že se to takhle debilně roztáhne. No nic, stejně si to tady přizpůsobíme. Dáme dlouhovou síť dopředu. Jak vypadají dlouhovousí? Jsou skutečně dlouhovousí. Tady hoši si zapomněli helmy. Oni jsou takový... Držte huby, hoši. Oni jsou fakt takový jakože lepší... Lepší ti... Lepší prostě válečníci. Dobře. Dětci. Vytvoříte naši první linii. My budeme čelit takto čelně. Vy dva vytvoříte. Já mám rád tohle obranné postavení za ty trpaslíky, to je prostě super. Hoši, ale my se posuneme asi. Víte co? Třeba takhle. Protože když dáme. Kladáme kanón. A takhle dáme katapult. A okry pekelníku, ty půjdeš dopředu. Kolik tady máme? Rudou hřívu, barudina. Ty půjdeš sem. Vy hoši půjdete sem. Vy hoši půjdete sem. A vy půjdete sem. Tak. Kazuk. Kazuk, kazuk. Vás dáme takhle. Karasankor. Vás dáme takhle. A vás dáme takhle, s tím, že vy půjdete sem a vy půjdete sem, hlec. A vy se ještě trošku sformujete. Tak, mám nějakou možnost tady takový okno mít. Budeme pálit. Hoši, vy máte toho... Vy máte ty goblinní šutry? Ne, to je jenom ta proslulá jednotka, ta má ty gobliny. Goblinní šutry. No a vy byste mohli jít, předpokládám, třeba semhlec. Tak, že tady bude ten hlavní voj, aspoň doufám. Vy jste teda ale mohli se nasunout trošku takhle, tak. Jo, tady je jenom ten zbytek.
A tady půjdou ty hlavní síly. Už jim to tam posílají, akorát nevím, proč střílej. Protože přišel jako první, no. Děla sem. Oni by měli být lepší proti velkým, ano. Katapulty, jo, vy si to tam takhle, ne, vy si to tam takhle, ty kráso, dobře, to byla taková pecka. Naši kušníci mají dosah sem, jo, to úplně rozbáčko. Přestřelili jste trošku, chlapci, nevadí, zastřelujte se dále. Škoda, že tam není nějaká prostě animace toho nabíjení, ty práce s tím kanónem, to je odfláknutý tohle. Je hrozný. Už ztratili morálku. Vy hoši se posuňte, protože budete bojovat proti těm lenstvím. To jsou střelci. A možná se podíváme, ještě nemůžeme. Pál. Vypalte salvy. Jo, oni jdou k nám. Roztáhněte se. Pauza, protože tady už se nám to začíná trošku přibližovat, ano. Zkuste pálit na ně. Trolové to vzdali. Trolové získávají trošku morálky zase. A navrací se. Zkuste pálit na ně. Tak. A ty jezdce. To je sice jízda, ne velcí, ale... Mohli by jim to udělat větší paseku. Tak, výborně, vydržte pozice, neházejte ty. Držte pozice, držte. Utak! Tohle prostě nepochopíte. Proč ty dělá, pro nás sledujou. Proč... Může mi někdo říct? jak to bylo? Fkem, že jo? Fkem, zautočte na tohle. Vy jste, pánové, tady absolutně k ničemu, takže se přesuňte semhle, ano. Vy bojujete s tímhle, ty běž zabít Grimgora, ty se vrhni na troly. Střelci, vy zůstaňte tady a vy se přesuňte sem. Na základě toho budete pálit. Sem. Ne, vy se přesuňte, já jsem nedal rozkaz. Takhle, tak. Prvé přesunout a pak střílet. Dobře. Vy byste mohli, ti se vzdávaj, se přetočit a střílet na tyhle. Tím pádem vy se přesunete semhle, a vy byste se mohli přesunout, horníci, sem. Tak, výborně. A i ty pavouci mě trošku teda... Alternaty. Na ně. Natočit se. Sem, hoši, sem. Tak. Tak. Tak, s tím se poradí střelci. Pal. Na tyhle se vykašlete. Na ty kašlete taky. Katapulty. Pal. Tyhle prostě furt budou chodit. Launch back out!
Hoďte tam ty bomby, hoši, tak, tak, tak. Jo, nice, nice, nice. Vypal sem. Vy to zase hoďte sem. Dobře, dobře, dobře. Tyhle, Oni se vzdávají, ale nevzdávají. Tak, sem. Pojďte sem, sakra! Grimgor dává tomu mýmu chudákovi na budku. Ještě tam. Tady se držíme. A zautočte na ně zblízka. Tak. Dlouhou si dostávají na kotel teda. Palte sem. Kde máme ty dva regimenty? Tady prostě zase pronásledujou. Zase se ženou na dva tyhle polomrtvý regimenty. To prostě... Já nevím, jestli jsem si toho tolik jako nevšímal. Ve Warhammeru 1. A nebo jestli... Nebo jestli to tam prostě nebylo. Ale tady zase, vole. Ale tady mi to přijde hrozný úplně. Totálně hrozný. Pobíte je všechny, to pobíte. Prostě... Strašný ten... Ta umělá inteligence toho hráče, že ty jednotky prostě takhle rozbíjí tu formaci. A když to vypnu, což jsem udělal, jo, to jsme viděli v pár dílech, tak to bylo prostě ještě horší, se mi zdálo. No, vypadá to, že asi úplně jakože nedostihneme. To je Grimgor. Ale myslíte, že se trefíte do Grimgora? Schválně, uvidíme, jaký jste ostrostřelci, hoši. Jo, tady prostě dva regimenty se nahánějí s dvouma jezdcema na pavoucích. Wow, těsně vedle. Pojďte, zapte ho. To je dobrý ale kopec. Tyjo, to ono to nevypadá z toho vrchu. Ale už to letí, zásah, zásah, zásah. Ah, ještě jedna koule by měla přiletět, ne? Máte tři děla, tak to... Mají tři děla, ale vystřelej dvakrát jenom. To dává smysl. Ne, tady jedna, už letí. Zásah. Se nemají šanci trefit, si myslím. A to jsou až příliš leví. Těsné vítězství. Ten náš runotepec tam byla blbost, že jsem ho poslal na Grimgora. Grimgor mu dal pořádně na budku. Ale jinak jako naše jednotky neutrpěly skoro žádné ztráty. Až teda tady na tyhle ty dlouhovousí. Jinak úplně v pohodě. Vyrovnané síly, 100 ztrát a je to těsné vítězství. Jo. To dává smysl. Teď se obávám, že když zautočím na tu věž, tak ztratím toho runotepce. No já ho pošlu mimo armádu, to bude asi nejlepší. U Zubáru se děje co? U Zubáru jsou dvě obrovské armády nemrtvejch. To nemají nikdy šanci zastavit, trpezlici. Uvidíme. Bláhová ješitnost.
Říkají, že se opájíš svými vítězstvími. A, jen trošku. Že prý věnuješ víc času stavbě pomníků na počest dávných bitev než správě říše. Říkají, že jsi bláhovec. Náklad na verbování jednotek mínus 25%. Už uvidíme, kdo je tady. Uvidíme, kdo je tady bláhovec. Je úplně jedno. Přímě, co mi to dá za bonus. Se líbí, že uvidíme, kdo je tady bláhovec. Tebe odstraníme, chlape. A vrátíš se zpátky na naše území. Protože v automatické bitvě se obávám, že by si zemřel. Kolik já potřebuji doplnit jednotek? 10 a 9 a 11. Ne, 10, kolik byl, sakryš. 19, 11, no tak to je akorát. To by mi mělo vyjít, ne? Plně v pohodě asi. My to spojíme totiž. Akorát, aby mi náhodou ta třicítková armáda nechcípla. Otázka je, že stále verbujeme. Počkáme kolo. Nemusíme teoreticky, už je to takový jako vyhraný. Dobrý. Tak, rozhodné vítězství. Vyplenit by bylo fajn. Ale obsadíme to. Já chci prostě dostat z těhle končin. Navíc je provincie naše. Bylo to poslední sídlo zelenokošců. Což je paráda. Nedává tady něco bonus, jakoby celkově armádě nedává. Tohle to dáme, taktika teďka. Tak, výborně. V kamedolský věži postavíme... Co tady postavíme? Narůst tady postavíme. Co jsem koukal, tak jsem si všiml, že... Jak jsem byl překvapený, že to je tak malý sídlo, ne? Že tady prostě nejsou ty pozice, tak oni jakože jsou, ale nejsou prostě jako... Není tam daná tahle ikonka. Což mě trošku mate, jakože... Jako... Je tam ta pozice, protože tohle mi odemkne 7 stavebních pozic. Ale přitom tam není. Jakože až udělám 3, tak se mi odemkne další, že jo? Až udělám 4, tak další, až udělám 5, tak další. Ale přitom třeba tady mám jakoby už další odemknutý, tady je kolik pozic? 9. No. Už mám odemknutý? Já nevím. Mě tak zmátlo minule, že jsem si myslel, že tam jenom takhle málo pozic. V Ekrundu, helete se, co postavíme v Ekrundu? V Ekrundu bychom mohli začít tohle to stavit. Nějakou posádku, něco. Ne, postavíme tady tohle. Tak. Grombrindale, no počkej, to je jedna věc. Druhá věc je, nebudeme hýbat s Grombrindalem, druhá věc je tohle, to je nejdůležitější teďka. On mi to chce vzít, ten parchant, jo? On mi to chce vzít a já budu muset zautočit prostě. Se nedá nic dělat. My budeme muset útočit a... Ty bláho, já bych to vzal... Teď, co je lepší? Manuálně nebo automaticky? Já mám při útoku na sídla s hradbama, tak mám větší ztráty, když to hraju osobně. Otázka je, že my máme docela dost pocuchaných regimentů a podle mě nám padnou 2 regimenty a jeden padne určitě, si myslím tenhle. 2 budou mít na mále, možná jeden taky ještě další padne a hrdina možná padne, uvidíme, já si to uložím. Dáme to automaticky. Jo, jeden padl, jeden měl na mále a hrdina málem padl, dobře. Ale v pohodě, obsadíme to. Sice nevyděláváme takhle, ale to vůbec nevadí. Záž byla odvolána, my jsme měli dělat ten nájezd, že jo. Ale to je jedno.
Thorgrim získává věcí, zničili jsme už druhou frakci zelenokožců v jednom kole. Nebo spíš zelených kůží. Tak. A co si tady postavíme? Tohle vypadá zajímavě. 8000 lamači železa zajišťuje posádku. 1500 generované příjmy. A povrchový důl na zlato. Tak to povrchově asi postavíme. Tak to jo. Tím pádem to by dáme teda zcestovalý. Jo, ty máš taky. Počet zkušenostních kolo se zvyšuje o dalších 5. Zkušeností za kolo. OK. Šíření pořádku. Akce. Já z tebe asi udělám možná z počátku bojovníka zřejmě. Protože to vypadá, že budeme bojovat proti nemrtvým brzo. Tak by bylo fajn, aby si bojoval. Dáme ti obranu při boji zblízka. Tak. My se budeme tady léčit a nám to otevřelo, pokud se nemýlím, možnosti obchodování. Ano, a to z Karakadrin, kteří by měli přijmout naši obchodní dohodu, nepřijmout. Proč by měli, že máme jenom 132 vztahy, 132 na 179, ale prostě nechtějí s náma obchodovat, což dává strašně smysl. A se Zubárem můžeme obchodovat a opět. Tam je to podle mě zase až ještě příští kolo, protože ta hra to prostě s tím teďka nepočítá, že jsme to úplně jako zabrali. Ona s tím počítá, ale nepočítá. Já nevím, mně to přijde jako takový trošku bug, ale no co. Tak. Co tady těžíme? Důl na zlato. Jo, to je krak. Jo, krak je taky... Kde jsou všude doly na zlato? Tady máme důl na zlato v kragu. Tady je sůl? Sůl? Tady jsou diamanty, nebo drahukamy. Jsou pastviny. Tady by se líbilo Skavenům, samý pastviny. Pastviny. Dřevo. Tady jsou elfové, věkovitý dup je tady. A tady trošku pozměnili teda tu mapu. Jako brutálně oproti té elfí kampani, jak známe, že jo. Škoda, že se to takhle mění. OK, dobře. Budeme asi vylepšovat, než stavět spíš možná. Squighorn nepotřebujeme určitě žádný, teďka posádku. To není priorita. Tak. Nová pozice. Máme. Můžeme tohle. Co to je? Barak Devasbak, OK. Co nám to kromě pohybový dosah v kampani, v téhle renčářský dohledu v kampani pro všechny armády v této oblasti, všech přilobí. Ale ono to přidává docela zajímavý bonusy jakoby pro tu provincii, takže se to asi hodí i sem. Tak to sem postavíme a... Dobře, to jsme tak asi udělali všechno, co můžeme. Já mám taky pocit, že jsem tady chtěl stavit nějaký růst někde, že jo. Jo, vydat příkaz můžeme ještě. Neposkvrnění, veřejný pořádek, daňová sazba, růst. Náklady na stavbu pro všechny budovy, náklady na verbování. Náklady na všechny budovy se mi líbí. Přemýšlím, že zbourám všechny ty budovy, co si teďka stavím a postavím je znova. To by bylo asi vtipný. Produkce obchodovatelných zdrojů. Jo, tak to se vůbec nehodí, protože tady žádný nejsou. Ale růst by se hodil. Dáme tohle, ale nebudu to bourat. Zase tak úplně se tím nechci zdržovat. Tak, Karak dron, v Karak dronu... co v Karak dronů? Dřevo jsem chtěl, jasně, náklad na verbování pro trpasličí bitkaře?
Přijde, že tady takových jednotek, o kterých nevím, ale dáme tam dřevo. Víc obchodovatelných zdrojů. S kým se můžu hejbat? S Kazaradem zapřísáhlým. Tak ty pojedeš hele na jich. Připojíš se k Grombrindalovi, který mu chybí jedna jednotka. A to by mohly být nájezdníci? Zbroj prorážející předsunuté postavení, plížení, rychlost a trpaslíka. A to mě vždycky pobaví. Oni mají plížení, co? To je super. Otázka, jestli to jako využijeme. Nic jiného zajímavého tady verbovat nemůžeme, leda globálně. A to jenom pouze tyto jednotky, navíc nemáme teďka peníze, šípomet. Bych potřeboval možná vyměnit ty válečníky za dlouhovou sí asi. Nic, zde vezmeme tuhle tu jednotku, bude sranda, to chci zkoušet všechny ty nové jednotky. A ona má zlatý, ona má devítku, no ty vole. Tak, no a přesuneme se tady na jich, kde nás čekají vysoké uzly. Heleme se. Karakzorn. Co je tohle? Stříbrné vojsko? Co to je zač? To jsou hrabata upíří. No, sypiš. Upíří nákaz za 100%. Olala! Olala, kde jsme? Vlastně, tady takhle je nějaký pobřeží. Ďáblova páteř. To zní jako super místo na dovolenou. Tyjo, ono tady dosáhá jako do hloubky tady. Ten jich. Si říkám, že to zabereme a budeme mít klid a my to zabereme a budeme mít problém na jihu. Ajajaj, no nic, odklikneme kola a uvidíme, co nás čeká dále. Ale už se blížíme ke konci. Král Lun, železné kladivo. Co ty hrabata tam? Co ty hrabata tam? U zubáru. Toho se obávám. Teď ještě nesmím zapomenout na ten obchod, to by nám mělo spustit možnost obchodovat teďka. S Karakadrinem a se zubárem, snad, doufám. To mělo, no. A nebo takhle, ono nám to umožnilo, ale oni to z nějakých důvodů nechtějí přijmout, což nevím proč. Žádný zprávy nový, jo. Tak jo, hele, tak se podíváme, jak to tady vypadá. Že bychom vyslali krále. Aha. What? Dowie from another hold arrive. Oni prostě nechtějí. A mimochodem byl příslušná hlavní města propojená obchodní trasou, jo. Pozemní obchodní trasa, jak jsem to zahlídl okem. Ne příliš bystrým, tak jsem myslel, že jsou to podzemní trasy, tak si říkám sakra, tak proč potřebujeme. Neříkej, že já budu dřív. Proč se zhoršujou smlouvy s Karakadrin? Se zhoršujou jako. Nechtěj s náma nic mít. On se s náma... Kýsle. No jo, to tvoje Glacial Majesty, jak mohla přijmout nějakou smlouvu. Je vtipný, jak tady máme takových frakcí objevených. A zatemný elfy tam máme 3, 4. Ach jo. Tak jo, helejte se, já to nebudu asi zbytečně prodlužovat, protože teď už by nás čekalo zase opět jenom stavění. Možná nějaké tady přesouvání jednotek. Plus 16%, tady jsou zase nějaký pustiny, tady budeme se blbě pohybovat. Musíme zautočit sem na jich. Karakazů se to tady o to stará, snad vypadá to. Co to je? Sopka tady bouří. Dobře, my... Otázka, jestli dobudeme tohle.
A já si myslím, že to vyplníme. Nebo spíš, že to srovnáme se zemí. Že to nebudeme zabírat. Tohle nám stačí. Tady taký ubranitelný tenhle pás. Dál na jich už by se to příliš roztahovalo. Takže na to pečeme a zaměříme se tak, necháme tady nějakou armádu, která to bude bránit. A zaměříme se tak s Grombrindalem na sever, kde se to hemží nemrtvými, no. To by něco naverbujeme, kamaráde, asi. Můžeme jenom globálně, protože tady nic není. Ty máš hodně těch... Jo, dobře, co já ti naverbuju? Puškaře máš, kanón, katapult. Co ještě můžeme? Něco velkýho? Nic nemůžeme velkýho. Hraničáři, by mě zajímalo, kde jsou ty bitkaři, já ještě asi nemám. Dlouhovousí, hromovládný bych bral, ale to asi ne. Že bychom dali dlouhovousí, už máme jedny. Dáme ještě jedny dlouhovousí se štítama, abychom měli ještě válečníky. 4 a... Já nemůžu naverbovat globálně zabíječe, když nemám v té provincii tu budu, kterou potřebujou. To je zajímavé, to je zajímavé. Dobře. Všechno pro dnešek. Já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video, tenhle díl ze hry Total War Warhammer 2 za Let's Play za Trpajzlíky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.